Da habe ich mir gedacht, ja, sie kam opět vor der Farplanes. Okay. V tomhle dílu si zahrajeme za PF Stresse. No. Musím doufat, že to je dobře. Protože jsem ještě nebyl ani jednou výhlá, velký park. Pro mapu skutečně nemám rád. Prostě nebych ho chtěl stát na panem, proč? Tak letíme nahoru. To se nám už konečně podaří zničit ty základny. Mám dvě bomby. A jo. No já se zapomněl doplnit u těch dalších letadel, tady mám asi čárek nějaký opravky a lékárničku. A sakra to nevím. Tohle se mi nelíbí. Pojďte za mnou, už to vidím. Nebo se nás včas vystoupám. Tak přidej, aspoň jak se trošku zabombardujem konečně. Točíme tak, no. Až to bude hračka. Dobrý, vypadá to, že jeden tady pozornost. Zničili naše velitelství, naše protivzdušná obrana střílí přesně. Když by takhle nebo takhle. Velitelství, jo? Co máte? I dělo, no to se netrefil, sakra. Nahoru. Pěkně. Pěkně. No, tam je 4 bodíky, výborně. A teď jdeme na pět. A sakra, nás hodně vcípalo. To je smůla, no, to je prohraný. Ach jo. Ten člověk něco snaží a prostě nepřijde v ní meč. A se stává. Zalajeme se. Je můj. Ztrácíte kontrolu nad letadlem. Za tý kolomečí ho nahytoval, výborně. Tak, pojď. Už to máš za sebou, ty hejzle. Jsem tank celkem dezorientovaný. To všichni já nevím. To by se dalo patřičně využít, ale já mám malou rychlost. To je špatný, já mám malou rychlost. Krátka měl lepší tým. Aspoň, že jsme zničili konečně to velitelství. Takové dlouhé době. A tam jsem ještě mohl jít. Prostě už nevyhrajeme. No a kdybych měl aimbota a všechno prostě, to nebude. Všechny šance. Ani zase tak dobrý hráč, než jsem, takže...
můžu něco pokusit. Nevážně. Zbraně se přehrály, rychlost střelby je snížena. Zásah. Všechno závisí na vás. Aha. Se budu držet, pokusím se držet do poslední chvilky, aha. Já to přežil. Výborně. Aspoň jsem to přežil. No a tady bleho mlejne, jo, má ESO. Škoda, no, zase u nás byl 2 minus 1. Ach jo. Tak si dáme ještě jednu bitvičku a... zavolíme to. Já jsem s tím ještě nevěřil. Uvidíme, jak to dopadne, doufám, že dobře konečně. Ach jo. Musím doufat. Oh, Arktiřa, Praga. To oh, ne. Tak tohle nedopadne. Ježiš, to je úkly. Pitva je pěkný. 40 let. Ježiš, ne, Japonci. Ty nemám rád. Tak. Tak. No. Budeme doufat, že to dopadne dobře. Taky taktičky zase. Dobré, všechno styly. Tak, jdeme na věc. Dobrý lov. Nevím, kam pojede. Ztrácíte kontrolu nad letadlem, zvyšte rychlost. Ona se tam, půjde zvětšinu. Já bych pilotem toto letadlo, já nevím, jestli bych to psychicky zvládnul, takovou výšku. To by to hodně nepříjemné. Pro mě aspoň teda. No a už se nám tady někdo vyvoje. Dopadně asi něco zničit. Takže já zkusím takovou taktičku a uvidíme, co se povede. Motor se přehrál, zrychlení nemůžete použít. Snad se nám povede, no, uvidíme. A my jsme všichni ve fajtu, ono pod náma. Tak se nás nevšimne. Motor se přehrál. Kamera byla se tím naproti. Ale dobrý se opočil. Takže se jde bombardovat. Takhle pěkný stroj. Pěkná výška taky. Propatrně vyrovnáme. Dáme nějakou tu rychlost. Vejška je celkem slušná, čím velikosti a pak nevím. Uvidíme, co zmůžu. My to vyhrajeme asi i bez pomoci, jo. Takhle by ty zase taky nemám rád, protože já si vůbec nic nevstřílím a jsou ještě strašně na mě. Moje životnosti jde tamhle. To je strana věc.
Tak jo. Opa. No, jdeme hezky, tak. No, ještě malinko kus čekaj. Poslední nepřátelské letadlo. Pojďme, jestli si něco zničí. Tak, a musím doufat, to spadne akorát. Dobrý. Výborně. To jsem přesně chtěl. Krásná výhra. Nakonec to dopadlo dobře. Tak já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího dílu World of Warplane.